Nej, když jen láda na to, što še bylo, da bych jen zvěštit církev, jo popram tu řeč pěstaniva. Što je se srbstvom činčma, jo vůně od církve pěstované odvalo. Tam nejsou žádné kompromisy dávali. A to je so tak daleko ujelo, že z najmenšího juhe v okolině se jara dereš držalo, to srbstvo. A to je tež skýry jen liv měl na kněžerstvo, to je jen jináši děl lidí bylo. To se mezi sebou znesli a jo byl vystý mír ve kraju. To je so poprám za ten celý děl té dery uskutkovalo.